Samozřejmě, tak atmosféra je dobrá, protože každý vítězství ano, má pomůže, hlavně je to druhé vítězství. My ten začátek jsme měli velice těžký soupeře, Liberec, Sparta, Bohemka taky nepříjemné, takže máme 6 bodů, ale je potřeba tam navázat na ty výkony, když určitě tam chyby byly, ale čeká nás teďka derby, velice těžký soupeř, nováček, takže musíme se na to dobře připravit. Atmosféra je určitě teďka dobrá, věděli jsme, že když se nám podaří domácí zápas zvládnout, tak o to líp se nám pojede teďka do Brna a tam nás určitě nečeká nic lehkého. Každý střídání, když vám vyjde nebo pro mě pro trenéra, je to sami taky pozbuzení a hlavně pro ty hráče, kteří tam nastoupili. Byli to i mladí hráči, kteří se do té hry dostali, rozhodli to utkání, vlastně na Zivčáka byla penalta, takže určitě pro ty mladé kluky je to taky velké pozbuzení a pro to mužstvo taky, že můžeme se opřít do ty hráče, kteří ještě nejsou v té základní sestavě. Ano, byli jsme dvakrát v přípravě, ještě v době koronaviru jsme s nimi potom hráli přípravné zápasy, ale to jsou jiné zápasy, to jsou zápasy přípravné, tam každý trenér něco zkouší, ty hráči nejdou na 100%, takže nemůžeme vycházet z toho přípravného zápasu, spíš jsme vycházet z té teďka, co Zbrojovka hrála poslední 3 zápasy, takže z toho budeme vycházet a na to se budeme připravovat. Příprava je úplně něco jiného než ty mistrovské utkání, ale už i v té přípravě Brno ukázalo, že prostě se v té lize s ním musí počítat a my určitě čekáme, že to bude těžký zápas. No, o to je to pro nás těžší, protože jeden k nováčkovi, jak jsem říkal, bude to derby, euforie, diváci budou, takže my se na ten zápas musíme připravit, víme, že nás tam nic lehkého nečeká, když je to nováček ligy, mají jeden bod, ale spíš naopak čeká nás velice těžké utkání, kde domáci budou potřebovat body získat a my musíme navázat na ty výkony, co jsme předvedli doma, protože víme, že na Spartě ten výkon z naší strany určitě nebyl dobrý. Tak já myslím, že pro Brno bude asi každý zápas teďka těžký a možná to tak bude i celou sezonu, nevím, těžko říct, ale říkám, my tam určitě chceme jít vyhrát a potvrdit teďka dobrou formu z domácího prostředí. Jo, jako říkám, čím víc moravských klubů, tím líp, ale my takhle teďka na to nemůžeme koukat, my tam prostě chceme jít vyhrát a pak třeba doufám, že během sezóny se Brnu bude dařit, ale teďka v neděli určitě jim nic nedarujeme. Tak určitě vím, že teďka hráli na 3 obránce a myslím, že ten systém mají celkem zvládnutý, takže si myslím, že no to si budeme muset dobře pokryt a jinak určitě vepředu mají sílu. Vím, že teďka i ten Rusek byl v reprezentaci a to je dobrý hráč, takže musíme si dát pozor na to a říkám, hlavně tam chceme jít vyhrát, takže my se budeme soustředit na sebe hlavně.